Zdravím vás, připlejáci, tady je to Kána, vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsem na serveru Hive a zahrajeme si po delší době Hide and Seek. Tak jo, tak jsme ve hře. Já hraju, koukám za Melou. Pomoc. Jo, dobrý. Nějak bolelo, hodně moc mě bolelo to načítání mapy, hodně moc. No, jak říkám, hele, jsme melouny, takže se schováme mezi melouny. Takhle by to šlo tady, to je docela příjemný, akorát myslím, že jako lidi většinou napadne, no, že tady jsem. Je takhle, já tady za to dostávám různý body ještě, protože tady můžu takhle vypouštět různé věci. Jo, tady jasný, nabíhá mi level. Asi či větší level, tím víc bodů a nějakých tokenů na hajvu a tak. No, říkal jsem po delší době. Jako jo, po delší době jo, protože... jak to říct slušně, pokoušel jsem se nahrát Hide and Seek asi dvakrát nebo třikrát na SGčkách a dvakrát nebo třikrát jsem tam narazil zase na cheatry. Takže jsem se na to fakt jako vydlabal a... Tady já tady jenom zkusím kouknout, co to je, co tady ještě dá. Je takhle, ježišmarja. Doufám, že to nešlo. Doufám, že jsem se právě neprozradil. Já můžu nějak ukážet. Ježišmarja, fuj. Jsem čekal, že jako něco jenom se vyflusne, nebo něco takhle. Ono prý, že ne. Ale už jsem dva půl levelu, takže to roste docela rychle. Já teda nevím, jestli se dostají levely jenom za to, že... Třeba, já nevím, jako myslím si, že by se mohlo dostat víc levelu za to, že budete chodit. To, že nebudete stát na místě. Myslím si, že by to bylo fair a zajímavý, protože tím pádem by těm hydrům, pro ty hydry to nebylo jenom to, že budou kempit někde na nějakém dobrém místě, ale že se budou prostě hýbat. Seekři by měli tak víc větší šanci. Zkusím ještě tohle. Oh. Seekrů je už 8, hydrů je 10, takže je to tak nějak půl na půl. Tak nějak. Tak a už jsem už jenom minuta do konce, takže teoreticky bych to vyhrát mohl, pokud by jsem nepřišel nějaký hodně velký záporák. Už toto? Nic? Ježiš, to jsem asi zařval. A mě to moc nepřidalo. Přidalo mám pocit, že to přidává jenom po 4. Je to možný? Tak já bych chtěl být level 3. Když budu mít level 3, tak budu spokojenější, než když mám level 2,98. Jako ne, že bych si chtěl nějak extra stěžovat, ale jako je příjemnější mít level 3, no. Tak já se teda budu zkusím se hejbat. A je, tam dole je seeker. Takže nebudu se hejbat. A budu meloun. Seekru je jednoho mý, jste nějaký človíček vzdal. A já zkusím hodit ještě nějakou tady věc. Ježiš, teď ne. Teď hlavně ne. Ježišmarja, oni se mi tady sešli. Game over. Haha. No, každopádně gratuluju mým 10 kolegům, 9 kolegům hydrům. Tak, tentokrát hrajeme za Clay, tuším, jo. Pečenej Clay. Jsem vypečenej, protože nevím kam. Jo, tady jsou vlastně, tady jsou takhle ty. Ježišmarja. Že mě neviděl. Jestli jo. Dobrý. Haha, haha. To je tady. Je to docela nebezpečný místečko, protože a poněvadž jsem takhle hned přispavnul a tam se podívá. A je. No ty seš týpek. Ty mě máš rád, mě chceš prozradit, co? Prokoukl jsem tě, je to jasný. Ale hodíme sem rachejtli, ta vyletí nahoru, takže to snad ani tolik. Oh, k sakru. Spíš za tou chtěvnou, mě se nevšíme. Prosím, prosím. Oh, pane bože.
Ježiš Maria, tady problém je nějaký. To robí bice, ty parkouristo. Vůbec netuší, co? Já jsem se teď prozradil. Jo. Jaký to inteligent? Oh. Ne, tady nic nebylo. To se ti jenom... Co to bylo? No určitě to byl ten blok vzduchu. Tak, on se určitě půjde a teď už do mě sekne. No to je jedno, ale za tu bombovinu to stálo. Tak kde je? Jiri. Ne, tady nic není. Jo. Zdrhám, lidi, držte mi po. Jo, tady je půl bok, tady mám můžu. Nejsem tolik na očích, což je dobrý, ale tohle není moje pilo, je? A je. A je. Jo. Jo, to není fér tohle. Už druhej, sakra. No, proběhnu barákem, to určitě si běžně, jo, ale nějaký zaseky a to mě nebaví. Nevidíš mě, máš smůlu. Tak jo, tak jsem na útěku. Ještě minutu a půl stačí utíkat, pohoda. Jo. Oni za mnou běží určitě všichni tři, co tam byli. Hele, kněvna, jo, paráda. A je. Tady stačí teda teď běhat asi do kolénu. Ale už stačí jenom 30 sekund. Zdrhat. Neříkej mi, že... Tak jo, tak tohle to bude zajímavá hra. Já tady 30 nebo spíš minutu a půl asi tuším. Zdrhám. Zdrhám. Hele, 13 sekund. To bych mohl dát. Co myslíte lidi? Napište mi teď rychle do komentářů, jestli to dám nebo ne. Posledních 10 sekund a vedle mě skočilo křoví. Doufám, že je zastavilo. Tak a já mám skoro dobitý hápka. Level 3. No tak, dáme level 3. Game over! Já on za mnou už někdo neběžel. Dámy a pánové, to by bylo z tohoto videa všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike a napište mi do komentářů vaše tipy, rady, triky, prostě všechno, co vás napadne. Já děkuji, že jste to dokoukali až sem a u dalšího videa zdarec.